Tato bitva vlastně se uskutečnila roku 1862, říkalo se jí druhá bitva u Uranu, ze směru z pohledu Jižanů to byla bitva u Menesesu. To znamená, že vlastně Severani se tady sešli po druhé, ale i na po druhé tuto bitvu prohráli. Tak zájem ze strany vojáků tuto akci pravděpodobně nebo s jistotou je. A musím říct, že se nás letos účastní asi kolem 60 vojáků. To znamená, nepočítám u toho dámy a jejich ženy, které zůstaly v táboře nebo je případně doprovázejí. A jak je vidět, jsou tady vojáci jak z Čech a Moravy, tak ze Slovenska a z Rakouska. Podle mého názoru a propočtu je jich letos více než minulém roce. Tento způsob bitvy my organizujeme pouze v Železném, protože je pro nás celkem dost náročná a už by nebyl dostatek času to organizovat ještě někde jinde. Protože obec Železné nám tomu dává výborné podmínky, takže to organizujeme pouze tady a samozřejmě jako jednotka se pak zúčastňujeme ještě na dalších akcí. A chci jenom dopovědět nejen z akcí z americké občanské války, ale akcí jako jsou napoleonské války, no, prusko-rakouské války a podobně.